Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 26, 42, 76, 41, 35, 33, 17, 52, 12, 38, 39, 61, 60, 68, 71, 23, 10, 55, 50 a číslo 59. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 3, 0, 5, 3 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.